Tak. Takže dobré ráno, vítáme vás ze studia Klub Evropa. Je to náš čtvrtý a poslední den, takže se těšíme, že si trošičku odpočineme a nicméně dneska nás čeká ještě spousta zajímavých diskuzí, tak zůstaňte naladěni. Dneska ráno bych tady rád přivítal Lukáše Blaže a Františka Kopřivu od Pirátů, oba dva teda kandidují do Evropského parlamentu. Lukáš tuším ze 4. místa a František z 19. Takže jeden bude muset dostat, jsem teďka si spočítal asi 20 000 hlasů, abys tam přeskákal, takže kdo chcete Františka vytáhnout nahoru, tak posílejte SMS ve tvaru, ne, to si dělám legraci, že jo. A nicméně rád bych dneska s pány probral, jakým způsobem vlastně funguje Evropský parlament jako takový, trošičku jako mini politologickou seanci si dáme, zároveň i v kontextu toho, co Lukáš už vlastně dělá v Ústí, kde funguje jako komunální politik. František by nám zase dal jako skvělý náhled na to, jakým způsobem v podstatě to, co se tady říká, že se v Evropské unii něco odehrává a do čehož nemáme my šanci zasahovat o nás bez nás, tak František nám tady popíše, jak fungují ty mechanismy, kdy naopak my máme ty informace včas a můžeme na to nějakým způsobem reagovat, takže tohle mě taky hodně zajímá. A tím, že Lukáš je člověk, který se hodně stará v rámci, je to právník, mladý právník, teďka 8.5. měl narozeniny, tak všechno je lepší, Lukáši, dodatečně. A v podstatě jsme se teďka bavili, jestli je nejmladší kandidát do Evropského parlamentu, jakože asi jo. Nicméně jsme teďka probírali právě před chvílí, že 21 let jako hranice u nás je nevýhoda proti ostatním zemím, které mají hranici 18 let. Takže nejmladší nebudeš, ale to nevadí, budeš dost mladý, nejmladší od nás asi České republiky, že když se to podaří, jestli jsem to dobře pochopil. Je to možné a rozhodně v těch volbách jsem nejmladší kandidát na volitelném místě. Super, takže mládí vpřed a pořte Lukáše, pokud budete a doufám, že všichni půjdete k volbám, tak si pamatujte, pokud vás dneska tady pánové zaujmou, takže můžete zároveň kroužkovat a fandit. Tak. A já bych se teda posunul rovnou už do debaty na naše první otázka, která se věnuje tomu, jak vlastně Evropská unie funguje v rámci toho prezentování výsledků různých legislativních procesů, jestli prostě dobře prezentuje PR-ovým způsobem, řekněme, to, jaké právě ty úpravy a návrhy přicházejí a jestli vlastně tím vlastně nevzniká trošku problém v rámci toho přijímání Evropské unie obecně, jestli prostě dokážeme v tomhle fungovat líp. Tak já bych na to dal možná slovo teďka Lukášovi, ať nám poví, jakým způsobem vlastně tohle funguje a možná jakým způsobem potom by mohli Piráti tuhle věc trošku napravit, jestli máte právě šanci prezentovat tu práci a možná i zároveň to přijímání těch zákonů nějakým inovativním způsobem, který by voliče trošku držel v kontaktu a viděli by, co se děje. Takže já jsem řekl strašně dlouhou otázku, toto se omlouvám, tak dám ti slovo, Lukáši. Já si myslím, že v tomhle tom Evropská unie nefunguje vůbec, protože ona to vlastně ani nevnímá jako něco, co by měla dělat. Konec konců, kdyby tady jsme měli každou chvíli nějaké reklamy na Evropskou unii, tak slyšíme, jak je to propaganda, jak se nám míchají do vnitrostátních záležitostí a podobně. Takže Evropská unie jednak poskytuje zázemí novinářům, docela velké, dokonce přímo v Evropském parlamentu je velké studio, které může kterýkoliv novinář z kterékoliv členské země využít, když tam natáčí nějakou reportáž. A v ostatních členských zemích se to aktivně využívá. Opravdu před každým plenárním zasedáním slyšíte prostě v rádiu, v televizi, úplně všude minimálně půlhodinový blok, kde se probírá, co zrovna se bude hlasovat, jaké jsou pozice těch europoslanců z daného členského státu, co to znamená pro tu danou zemi. A pak samozřejmě výsledkem je, že ti lidé mají mnohem vyšší důvěru v Evropskou unii, protože vědí, co se tam děje a jaký to má pro ně vliv. Zatímco tady u nás prostě o Evropské unii vůbec není slyšet, ale není to vina jenom těch novinářů, kteří prostě do Bruselu nejezdí a moc se o to nezajímají. Je to vina i europoslanců, protože ti by měli hlavně prezentovat svoji práci a říkat vlastně, co tam dělají. A to se u nás v podstatě neděje, respektive když se o to pokouší, tak se jim to nedaří. Přijde mi, že to nedělají nějakým správným způsobem, takže my zkusíme třeba dělat společné tiskové konference, ideálně tady v Česku, případně nějakým jiným způsobem ještě lákat novináře do Bruselu, protože prostě kde nejsou informace, tak je prostor pro nějaké konspirační teorie nebo
takzvané fake news a pak je tady ten dojem, že Evropská unie řeší jenom zahnuté banány a okurky a zákaz nožů nebo třeba to, že vegetariánské věci by se měly jmenovat zeleninové kotouče místo zeleninových burgerů. A přitom všechno z toho je jinak. Mm-hmm. Vždycky to vychází z nějaké základní pravdivé informace, která je ale úplně překroucená. A tím, že tady prostě není nějaké to evropské zpravodajství, tak ti lidé vlastně nemají žádný způsob, jak jednoduše získat informace. A i ti naši politici vlastně naskakují na tuhle populistickou vlnu a vůbec se tomu nebrání. Takže to je něco, co bychom chtěli změnit, protože Česká republika nebo Češi jsou teďka nejeuroskeptičtější národ z celé Evropské unie. Vlastně víc než Britové, víc než třeba Maďaři, Poláci, což do budoucna může znamenat velký problém. Mně teda tohle přijde, že vlastně netušil jsem, jak ten mechanismus vlastně probíhá, že tím, že se to k nám tady nedonese, tak člověk nemá vlastně ponětí, že vůbec něco už tam takového funguje, které témata, že by se nějakým způsobem připravovali k prezentaci, asi máš teda pravdu, že by toho bylo asi hodně. A každopádně u těch klíčových asi je šance, že se občas něco někde jako dotáhne a podaří prosadit. Nicméně vy ještě máte vlastně tu výhodu, že máte velkou jako digitální základnu, přes kterou vy vlastně nová sociální média můžete to svým způsobem taky směřovat, že jako chápu to tak, že minulé vlastně při té pondělní debatě jsme se bavili o tom, jak vlastně nevyužívají politici vůbec třeba YouTube kanály a neumí vlastně komunikovat s tou svojí mladou cílovkou, kde by prostě byla ta velká šance ty věci dovysvětlit a ne desinterpretovat je, že jo. Takže to je možná ještě teďka jedna věc, která mě napadla, když se povídal o tom, jak to funguje. Proč si myslíš, že se dějí ty desinterpretace? Co je tam vlastně i třeba médií, které jako nejsou vyloženě bulvární? Proč si myslíš, že se to děje? Já nejdřív zareaguju na ty sociální sítě, okay. Protože já si myslím, že člověk, který se pohybuje v tom digitálním prostředí, tak má mnohem větší schopnost najít si ty pravé informace. Většinou i rozumí anglicky, takže má přístup k těm zahraničním médiím. A nemyslím si, že to by měla být ta hlavní cílovka, na kterou bychom měli mířit ty informace. Když to řeknu a teďka jako hodně zjednodušeně generalizuju, do domova důchodců se prostě YouTube kanál nedostane. My bychom měli mířit hlavně na lidi, kteří nejsou schopní si ty informace dohledat tak, jako si to dohledá mladá generace. Což konec konců můžeme vidět pak i v těch volbách, že třeba pro Brexit hlasují hlavně ti staří, zatímco mladí hlasovali pro zůstání a odráží se to i tady v České republice. Já bych dal asi prostor Františkovi. My jsme se teďka trošku takhle přehazovali, to je pravda. Františku, ty sedíš v podstatě v komisi nebo ve výboru, který má za cíl vlastně předávat tu agendu tady našim institucím. Tuším, že poslanecká sněmovna to dostává ty návrhy zákonů ještě předtím, než to vlastně dostává Evropská komise. Říkám to správně. Evropská komise vlastně má zákonodárnou iniciativu, takže ona ten návrh představí a jako nás první to posílá do členských parlamentů. Ano. A my tady v České republice máme stejně jako všechny ostatní parlamenty, ať už jsou jedno nebo dvoukomorové, tak máme i sněmovna i senát výbor pro evropské záležitosti, kde sedí teda poslanci, konkrétně teda ve sněmovně teďka budu mluvit, a my se k tomu vyjadřujeme vždycky nějaký zpravodaj, který dostane na starost ten dokument, ať už je to nařízení, nebo směrnice, nebo nějaké doporučení, sdělení, zpráva, těch dokumentů je spousta typů, tak to vždycky dostane nějaký zpravodaj, ten to vlastně spolu s parlamentním institutem zrešeršuje, pak se to tam probere na tom výboru a ten výbor pro evropské záležitosti je vlastně jménem poslanecké sněmovny zaujme stanovisko za Českou republiku a to se potom posílá přímo té Evropské komisi, která tyhle připomínky z těch národních parlamentů vypořádává. Mm-hmm. A potom v rámci toho legislativního procesu to jde do toho Evropského parlamentu, do té Evropské rady, jak už to známe. Nicméně ono se to prostě málo ví, ale první, vždycky, kdo se k těm návrhům všem vyjadřuje, tak jsou ty členské parlamenty. Mm-hmm. Tak já když to hodně zjednoduším teďka, ta věc je o tom, že máme šanci zareagovat. Co se teda stane, když zareagujeme negativně,
tak to je asi potom o nějakém prohlasování nebo přehlasování a o nějaké shodě, že, jestli to chápu správně. Samozřejmě tam platí, že vždycky ten návrh má samozřejmě nějaké třeba podporovatele, nějaké kritiky, záleží prostě na, na z jaké strany ti poslanci jsou. Nicméně ten výbor často se stane, že se opravdu jako konsenzuálně shodne, že tohle ten návrh třeba pro Českou republiku je dobrý v tom a tom, jako nevýhody nebo rizika spatřujeme v tom a tom, my to tam všechno jako se vypíše do toho usnesení a opravdu potom předseda výboru tak přímo jezdí do Bruselu za Evropskou komisí a ty naše stanoviska jim tam jakoby říká. A ta komise teda potom samozřejmě, když dostane 28 nebo více, protože vlastně v některých státech jsou dvoukomorové parlamenty, tak ona potom musí ty připomínky vypořádávat a můžou být občas protichůdné, takže samozřejmě se děje, že ne vždycky se ta připomínka vypořádá, takže ne vždycky je to podle nás, ale prostě jsme tam slyšet. Jo. A dostaneme minimálně vždycky odůvodnění jako, nebo nějakou zpětnou vazbu na ty naše připomínky. A ještě jestli můžu doplnit tu, ten předchozí bod, jak Lukáš mluvil o tom, že vlastně Evropská unie, což je pravda, neumí prezentovat ty svoje výsledky. A další, jako co se bohužel děje, tak je ten takzvaný gold plating, ke kterému včera mimochodem jsme taky na výboru pro evropské záležitosti přijali usnesení, že by se neměl dít. To je takové to, jak se říká, že jsme papežtější než papež. Ono totiž, směrnice se ještě v členských státech implementuje vždycky a bohužel v České republice mají úředníci na ministerstvech a ministři jako tendenci k tomu přilepovat vlastně věci, které jdou ještě nad rámec té směrnice. Takže ona nám Evropská unie občas řekne, měli byste třeba dodržovat tyhle ty zásady, aby se, já nevím, aby se třeba šetřilo s vodou, aby prostě, abychom nežili v suchu. Abychom prostě naše republika nevyschla Evropská unie. No a české ministerstvo přijde a ještě vlastně tam začne nad rámec těch povinností přidávat další povinnosti, které po nás ta Evropská komise vůbec nechce. No a potom, když se to samozřejmě třeba části populace nelíbí, tak přijde pan premiér a začne si stěžovat na ten pověstný diktát z Bruselu, ale jako jsme to, jsou to naše ministerstva, která tam vlastně to zpřísňují. Jo. O tom mluvil zrovna včera tady skvěle senátorský dvojblok Wagenknecht Láska, že prostě si, že ty věci si komplikujeme většinou dost často sami. Já bych to jenom ještě doplnil, jestli můžu. Není to jenom vždycky o tom, že bychom tam něco předávali, ale i ten způsob, jakým to, co musíme transponovat, tak jakým způsobem to vlastně přeneseme do českého práva. Protože třeba Evropská unie nám stanovila povinnost, aby jsme dosáhli určitého objemu obnovitelné energie v osobní dopravě. A bylo čistě na nás, že jsme si tam zvolili biopaliva první generace. Prostě jediné státy třeba investovaly do elektromobilů nebo do jakéhokoliv jiného způsobu ekologické přepravy. Ale prostě za to, že tady tak masivně teďka využíváme biopaliva první generace, nemůže Evropská unie, to jsme si udělali sami. A to samé, když se třeba řekne, mějte určitý objem obnovitelných zdrojů energie, tak je zase čistě chyba České republiky, že jsme si z toho udělali ty solární elektrárny a obrovské problémy. Prostě Evropská unie stanovuje většinou nějaká jako velmi obecná pravidla, velmi obecné cíle a je na těch členských státech, jakým způsobem to implementují. Takže není to jenom o tom, že by tam přidali něco, co vlastně vůbec nebylo, v tom neměli povinnost tam zanést. Ale je to i to o tom, jakým způsobem provedou ty velmi obecné cíle. Takže hodně často prostě to, co se svádí na Evropskou unii, tak vůbec nemá nic společného s Evropskou unií a je to prostě chyba tady v tom členském státu. A jestli ještě se můžu vrátit k těm novinářům, jako proč to vlastně, proč se to děje. Mně přijde, že je to trošku otázka, jako co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Jestli to jako tím, že politici se vlastně Evropské unii nevěnují, tak se jí nevěnují novináři, anebo jestli je to naopak. Takže každopádně my to prostě chceme tenhle ten cyklus změnit a začít minimálně se těm tématům jako věnovat a podobně jako to děláme ve sněmovně, prostě poskytovat ten přenos informací do médií a doufáme, že se toho prostě média chytnou. Nevím, jakou ty máš zkušenost s médií, jestli se chytají těch témat třeba, která máš. No, bohužel musím říct, že ten výbor pro evropské záležitosti
tak jakoby není příliš pokrytý mediálně a je to jako rozhodně škoda, protože pak právě dochází k těm zkratkám, že je nějaký diktát z Bruselu, že my nemáme šanci se k tomu vyjádřit a ono to tak prostě není. No. Ale to je samozřejmě obecný jako problém v politice, že takové ty populární plácání do vody, což umí třeba jako Václav Klaus mladší velice jako zdatně využívat, tak to prostě dostane tu pozornost a taková ta jako racionální data-driven jako práce mravenčí na těch výborech, tak to, o tom se často nikdo bohužel nedozví. Ono to je, když tady vedl ten dotaz, jako je, co dřív, myslím, že to je vlastně ta poptávka, která táhne potom ten zájem, že si prostě tady voliči moc nemají zájem o věci politické a respektive není tady takový zájem o politiku vzhledem k nějaké už historické špatné zkušenosti. Je vlastně strašně složité zpátky jako nějakou formou zjednodušování a tak dále, umět ty informace předat, že jo, zároveň s nimi dělat bulvární informace, které se jako s nás asi doručují, že jo, tady plácání do vody Klausu, jak jsme tady povídali před chvílí. Takže jako bude vás čekat zajímavý úkol, myslím si. A co bych teda ještě k tomu chtěl vypíchnout, my jsme se bavili, jakým způsobem třeba teďka fungovaly vaše Piráti pracují webovky. Bude to takhle jako třeba i v rámci Evropského parlamentu? Máte na to nějakou speciální druhou verzi, která by se jako věnovala třeba přímo jako Evropskému parlamentu? Nebo? Rozhodně máme v plánu něco takového dělat. Ještě nevíme, jestli to začleníme přímo do toho Piráti pracují, aby všechno bylo na jednom místě, nebo jestli to nějakým způsobem rozdělíme třeba na práci v poslanecké sněmovně, práci v Europarlamentu a pak třeba práci na krajských zastupitelstvech, na komunální úrovni, aby se prostě každý mohl najít to svoje téma, nebo jestli to prostě bude jeden velký přehled. Takže každopádně plánujeme nějaký takovýhle informační web, pak určitě nějaké svoje, že by každý kandidát měl svůj vlastní web, kde bude informovat o té činnosti nějak podrobněji, protože přeci jenom jako nějaké podrobné analýzy a tak dále nepatří do nějakého stručného přehledu, když si člověk chce zjistit, co tam vlastně obecně Piráti dělají. Ale jako ano, rozhodně něco takového dělat budeme. Tak možná další dobrý důvod, proč to tam hodit Pirátům, z těch z vás, kdo dává teďka pozor. No vlastně žádný jiný europoslanec nic takového nedělá. No. Jasně. Teďka, když jsme měli ještě na paška před chvíličkou tady našeho pana premiéra, ten se teďka vlastně nedávno, zrovna, protože Lukáš se věnuje environmentálním tématům, tak ten vlastně pár dní zpátky se nechal slyšet, že vlastně nemůžeme tady zachraňovat životní prostředí na úkor jako rozvoje průmyslu, což je vlastně přesně opak toho, co vlastně dneska slyšíte z Evropské unie. Jak vnímáte toto? Jak je to vlastně nebezpečný signál třeba pro voliče? Jakým způsobem se vůči tomu nějak jako bránit, když nás takhle vlastně rámuje pan premiér? Mně přijde, že je to úplně zvrácený pohled a doufám, že voliči tohle to prohlédnou. Protože neomezený rozvoj, který nebere ohled na svoje okolí, tak prostě není možný. To životní prostředí nás prostě dřív nebo později dožene. Mohli jsme to vidět třeba za komunismu, kdy tady byl smog, kyselé deště a podobně. Prostě neomezený rozvoj k tomuhle tomu vždycky povede. A naopak ta ochrana životního prostředí, zvlášť třeba v případě klimatické změny, je ekonomicky výhodná, protože prostě čím díl to začneme řešit, tak tím víc to bude stát. A jako je třeba pravda, že zavedení elektroaut zvýší cenu automobilů a následně na to i cenu třeba dopravy a tím pádem i třeba základních potravin, které se musí dopravovat. Nicméně, když to řešit nebudeme a výrazně se tady třeba zvýší průměrná globální teplota a tím klesne úroda a podobně, tak se ty ceny zvýší ještě mnohem víc. Takže jako říct, že nebudeme chránit životní prostředí, protože musíme investovat do průmyslu, je naprosto nesmyslný výrok. A doufám, že teda nejsem jediný, kdo to takhle vidí a že to budou chápat i ti voliči. Je to takový prostě náš pan Trump s čepicí a se vším jako světonázorem. No já bych to možná jenom doplnil, že tam je vlastně rozpor, na mě na Facebooku nabíhají reklamy, jak Charanzová jakoby píše po Messengeru Andreji Babišovi, že bude bojovat se suchem. Přitom právě včera na tom výboru pro evropské záležitosti, tak jsme projednávali
balíček od Evropské komise, který se jmenoval Cesta k udržitelné Evropě do roku 2030. Byl je to strategický dokument vlastně podpořený daty. Je to prostě podpořené vědeckými studiemi, že prostě ke globální změně klimatu dochází a že bychom prostě měli nějakým způsobem se snažit změnit svoje chování. A nebyla to žádná jako ani směrnice, bylo to jenom jakoby takový diskuzní dokument nelegislativní povahy. A vlastně, který měl za cíl, abychom se tedy jako shodli v rámci Evropské unie, že teda se děje změna klimatu a že bychom s tím měli začít něco dělat. No a teďka to, co jsem tam slyšel od některých, třeba oni nás teda pak přehlasovali, bohužel i někteří poslanci ANO hlasovali proti tomu dokumentu, byť výbor pro životní prostředí sněmovny to doporučil přijmout. No a to, co jsem tam slyšel třeba od, jako já chápu, že ODS třeba jako většina lidí z ODS popírá změnu klimatu, ale oni jako nechtějí těm firmám nechat volnost, aby se přizpůsobili těm trendům, ale oni chtějí jako konzervovat současný stav. A já možná jako jsem přílišný optimista, ale já si myslím, že jako spotřebitelé jsou uvědomělí a začínají si uvědomovat. A už tady jako na západě, jako v západní světě přestávají lidé kupovat plastové kelímky a auta se spalovacími motory, tak oni si teda nebudou kupovat ty naše auta a ty naše plastové kelímky, tak teda jako podle ODS a některých dalších, tak teda to začne vyvážet jakoby na východ od nás. No jo, jenomže oni si to jako brzo uvědomí i jako na tom indickém a čínském trhu a přestanou to kupovat taky. A potom teda nevím, jakoby kdo ty kelímky a auta se spolacími motorama od nás bude kupovat. Takže přesně jak říkal Lukáš, já bych ty firmy jako podporoval v tom, ať se přizpůsobí prostě tomu globálnímu trendu, protože ten tlak i těch spotřebitelů tam prostě je a bude. A aby se prostě vyráběly udržitelné věci, ta cirkulární ekonomika, aby nějakým způsobem fungovala. Jasně. Já bych ještě navázal na ty uvědomělé voliče nebo uvědomělé spotřebitele. Vlastně vzniká nám tady zajímavá paradoxní situace, že na jednu stranu lidé se i podle průzkumu začínají zajímat o to životní prostředí a je pro ně důležité. A na druhou stranu, jak jste správně říkali, nezajímají se o tu politiku, což může být dáno třeba těmi historickými důvody nebo třeba tím, že média o tom tolik neinformují. Takže teďka třeba v kampani prakticky každá strana, až jako na pár výjimek, má nějakým způsobem to téma životní prostředí zpracované. Můžeme na billboardech vidět, prostě budeme chránit evropskou přírodu nebo cokoliv takového. Ale ty strany zároveň moc dobře vědí, že už je nikdo nebude kontrolovat, protože nikdo se reálně o tu politiku nezajímá. Takže vyšla třeba analýza vlastně celoevropské nevládní ziskové organizace, která má zkratku CAN. A z ní vyšlo, že vlastně všichni čeští europoslanci hlasovali špatně v otázkách klimatické změny. Nejlépe na tom byla ČSSD se skórem někde jako 54%, což je hluboko pod jako tím průměrem, jak hlasovali ostatní europoslanci. A třeba TOP 09, která tady teďka se zvlášť jako silně holenbá tím, že bude chránit životní prostředí, tak tam byla označena za dinosaura, protože to měla někde pod 10% to hlasování. Zatímco třeba pirátská europoslankyně z Německa měla přes 96%. Takže vlastně vzniká nám tady ta situace, že jako v českém prostředí už se o tom mluví, ale pak ta politika se dělá úplně jinak a ty důsledky pro politiky z toho nejsou, protože lidé se to vůbec nedozví a když už se to dozví, tak je to vlastně za stolik nezajímá. Stačí jim ten slib na billboardu. No, to je komplikovaný a možná taky jako je asi na čase umět to dobře interpretovat, nejenom co z toho obsahu týče, ale i co ty ostatní strany skutečně dělají, aby tady prostě volič měl nějaký refresh toho, jak vlastně se ti jejich voliči, jejich zástupci zvolení chovají. A já bych v tomhle možná ještě navázal na to, jak tady vlastně teďka Andrej Babiš začal prosazovat, ale to netočím úplně dlouho kolem tady tohohle pána, jakým způsobem tady teďka zrovna slouží jako politické téma dvojí kvalita potravin, že jo, která teďka tady v rámci toho mě zní dost jako úsměvně, když člověk, který sám pod palcem má masokombinát, který odmítají některé řetězce prodávat, protože tady neobsahují dostatečné množství masa, tak jakým způsobem potom se opírá do té záštity v rámci dvojí kvality potravin u Evropské unie. Jak to tenhle téma jako vidíte vlastně, co se týče toho, co opravdu vlastně může Evropská unie udělat v rámci třeba dvojí kvality potravin pro nás?
No, Evropská unie velmi jednoduše může zakázat, ale divím se, že v posledních 5 letech žádný z europoslanců ANO to neměl jako téma. Aha. A zároveň prostě v minulém období ani v tomhle vlastně až do voleb se to neobjevilo ani jako téma v poslanecké sněmovně. Prostě je hezké teďka říct, jako budeme bojovat s dvojí kvalitou potravin, ale co se teda dělo v těch minulých 5 letech? Proč se tohle to neřešilo? Přitom směrnice, která vlastně byla k tomu velmi příbuzná, kam by se dalo vyjednat zahrnutí těch relevantních ustanovení, tak v parlamentu byla. Ale prostě ANO tomu vůbec nevěnovalo pozornost, tak proč teďka se to vytahuje jako téma, teďka hlásí zase, že ochrání Česko tvrdě a nekompromisně, když ho nechránili v těch posledních 5 letech. Prostě zvykli si na to, že když se volič nestará, tak se dá slíbit všechno, že jo. A s tím ještě souvisí jedna věc, co jsem tady si taky připravil jako dotaz. Teďka nedávno proběhla českým internetem taková ta pomyslná hranice kvality ovzduší, která se přesně láme podél naší jako západní hranice, když na západě je ta kvalita mnohem lepší než na východ od té linie. Jakým způsobem vlastně v tomhle může fungovat Evropská unie jako garant určité normy, kterou my si tady u nás třeba nemůžeme zneužít. Jako zároveň ještě jedna podotázka k tomu, když se díváme, kolik výjimek si třeba naše ministerstvo životního prostředí nebo zároveň jako podniky, které se snaží vymanit se z nějakých, jako, z nějakých norem a direktiv v rámci toho, kdy třeba, nevím, Deza, tuším, že si zrovna jako, snažila udělat nějakou výjimku, co se týče zpracování určitých zakázaných látek, nebo Roundup, který je vlastně ve Spojených státech karcinogenní a zakázaný si tady my u nás jako vlastně bojíme se na to šáhnout. Je teda šance, když to zjednoduším, že nám tady prostě pomůže Evropská unie jako nastavit nějaké pravidla, které už si nemůžeme my sami jako potom zvrátit a nemůžeme se tady trávit nebo otravovat, jak si tady zamanou. Evropská unie tohle udělat může a může to udělat i ministerstvo životního prostředí. Problém je, že ani jednomu z nich se do toho příliš nechce, protože je to politicky celkem citlivé téma. My tady máme určité limity pro znečištění, které jsou překračovány, jak ty české zákony, tak ty evropské. Na základě evropských předpisů jsme měli povinnost přijmout plány zlepšování kvality ovzduší, které byly přijaty pro jednotlivé regiony, ale ty byly prakticky bezzubé. Tam nebyla žádná konkrétní opatření, která by reálně zlepšovala ovzduší, jako to udělali třeba v Německu. Tady jsme to měli prostě, že jsme tam zahrnuli všechny projekty, které se budou dít tak jako tak a řekli jsme, tohle nám tady zlepší ovzduší. Třeba opravíme silnice, takže tam jako bude menší jako třeba z toho se bude mít prášit a podobně a to nám zlepší ovzduší. Takže jsme nepřišli vlastně s ničím, co by reálně to zlepšovalo. A na základě tohle z toho Evropská komise s náma by měla začít řízení o porušení povinnosti. Nicméně to je jako relativně citlivé téma, prostě zase to bude Evropská unie nám tady něco vnucuje a přikazují nám něco, byť je to prostě dobrá věc, že budeme mít čistší ovzduší. Takže Evropská unie je v tom velmi zdrženlivá v uplatňování tohle z toho práva žalovat stát a tím, že se toho chytly tady české neziskovky a ty plány zlepšování kvality ovzduší zrušily u Nejvyššího správního soudu, který teda konstatoval, že to prostě neplní podmínky, které by to plnit mělo, tak Evropská unie řekla, prostě ten členský stát to nějakým způsobem řeší, tak prostě ještě nezahájíme to řízení a dáme mu nějaký časový prostor. Takže teď se připravují opět další plány zlepšování kvality ovzduší, které ale podle toho, co jsem měl možnost vidět, budou vypadat úplně stejně. Ale prostě ani jednomu z těch aktérů se nechce jít do toho a tlačit, protože tady je zase silný odpor ze strany toho průmyslu, který bude říkat, zdraží výrobky, přijdeme o zaměstnance a podobně. A samozřejmě spustí nějaké lobbystické kampaně třeba a vyburcují i tu veřejnost, která k ním bude dotčená. A může se to pak obrátit proti té Evropské unii nebo třeba proti vládě. A teď ještě do toho nezahrnu to, že prostě vláda sama tím, jak je obsazena personálně, tak má vlastní zájmy na tom, aby se ty limity nevymáhaly a aby tady průmysl mohl dělat, co chtěl. No, na tohle navážu, co si myslíte o tom, že vlastně u nás dost jako schizofreně fungují na postech, jako například ministerstvo životního prostředí, tak pan Brabec tuším, že byl ředitelem nějakého chemického závodu. Jakým způsobem tady to kozlo zahradnictví v podstatě vnímáte, nebo jak to může vidět dneska jako volič
respektive jak to vlastně jak se bránit proti tady té jako zlovůli, že tady nám dejme tomu jako nanominováváme si tady mlátičky z 17. listopadu na dohled nad policejními sbory, nebo máme tady prostě, jak jsem už říkal, toho našeho ministra životního prostředí, který je vlastně ze své funkce v podstatě v přímém střetu zájmů. Jak tohle to jako vnímáte? No, v Evropské unii se tohle to moc neděje, protože tam jsou kritéria jak odborná, tak nějaké personální záruky pro to, aby v postech, kde lidé o něčem rozhodují, tak byli prostě nezávislí a odborní. Takže to nechám Františkovi, který se s tím denně potýká. Já to naštěstí řešit nemusím na evropské úrovni. No, Jindřich Šídlo to nedávno ve svém pořadu Šťastné pondělí ukázal takovou pěknou grafiku, že vlastně tahle vláda, už co se týče té fluktuace a výměny ministrů, tak je jako na vrcholu žebříčku. A já si myslím, že to úplně jako nekoresponduje a doufám tedy, že třeba voliči ANO to reflektují, byť samozřejmě to není jediné kritérium a já jako neberu třeba Andrejovi Babišovi, že jako pracuje spoustu hodin denně. Nicméně jako schopný manažer by se asi měl obklopit schopnými lidmi, na které může tu práci delegovat. A prostě my můžeme sledovat, že v té současné vládě je spousta lidí, kteří byli třeba až jako třetí, čtvrtá možnost, protože samozřejmě ti opravdoví odborníci v té oblasti tak třeba z ideových důvodů nechtěli prostě být pod Andrejem Babišem ve vládě. A prostě ukazuje se, že opravdu to, co on hlásal, že opravdu je schopný manažer, takže jako ta personální politika jeho opravdu není úplně dokonalá a ta fluktuace je tam opravdu velká. A prostě dochází k tomu, že bohužel různí, jak jsi zmiňoval, různí jakoby zasloužili třeba manažeři Agrofertu, nebo i třeba ze strany sociální demokracie, ale že tam jsou prostě různí jakoby zasloužilí straníci, co sedí na těch postech, nerozumí tomu, neví, jak se jmenuje, jaká obrazárna a jaký mají na svém rezortu rozpočet. Naštěstí tenhle pán teda jako rezignoval, minister kultury, ale sedí tam jakoby nekompetentní lidé a naopak ti, kteří třeba nějaké kompetence jakoby měli a nějak se tomu rezortu systematicky věnovali, jako třeba bývalý minister spravedlnosti pan Kněžínek, tak ti se potom dozvídají z tisku, že vlastně už příští týden mají rezignovat a prostě my na to koukáme a my jako poslanci nemáme ty informace. Já si myslím, že ani ty ministři to nevědí. Oni říkají, že to byl aprílový žert, pak teda skutečně mají odstoupit, tak řeknu, že to byl dvojitý aprílový žert a vlastně nikdo předem neví, kdo tam jako bude za měsíc na tom rezortu. To je úplně jako tristní situace. Tak co na to říct, no, je to prostě od 10 k 5 a takové to akorát nás řídí nemehla, je vlastně věc, kde se prostě museli chudáci marketéři střílet do nohy, když se to dneska podívá na to člověk s odstupem času. Jo, ale tady teda ještě, já bych to doplnil, musím jako opravdu objektivně musíme ocenit tu Evropskou unii a komisi, že tam opravdu ta politika je velice jakoby podložená fakty, data driven a je tam nějaká jako kontinuita, ty jednotlivé dokumenty na sebe navazují. Takže tady v tom určitě, když bychom srovnali jakoby tu systematickou práci jakéhokoliv českého ministerstva a jakéhokoliv jakoby DG nebo toho rezortu v Evropské komisi, tak prostě ta komise z toho vychází ve všech ohledech lépe, bych řekl. Jo, jednoznačně. No, zajímavý. Já teda ještě bych se trošku vrátil zpátky zase k té původní ideji, že tady trošku nastíníme, jak vlastně funguje Evropský parlament a jakým způsobem se tam odehrávají jednotlivé procesy. Mě by teda zajímalo, protože si myslím, že tady hodně panuje ten názor, že jsme malá země, máme malou šanci tam něco prosadit. Jakým způsobem teďka vlastně byste dokázali jednoduše popsat vlastně Evropský parlament jako takový a jakým způsobem je tam teda šance, že i v nějakém nízkém počtu máme šanci prosadit určité věci, které jsou třeba pro vás programově důležité, zajímavé. Na první pohled se může zdát, že jako jsme prostě jeden europoslanec ze 751, že prostě tam nejde nic prosadit, ale jde o to, že takový jsou úplně všichni tam. Mm. Prostě tam neexistuje nějaká jako obrovská celoevropská kandidátka, která by tam měla 200 europoslanců. Prostě každý stát má jenom jako relativně malý počet a ještě když se to pak rozpadne na ty konkrétní strany, tak prostě tam jsou většinou po 4, po 5 a není to, že by tam někdo měl drtivou většinu. Takže díky tomu se tam daří těm individuálním europoslancům vlastně něco prosadit, protože vlastně nikdo tam nemá tu většinu a ještě
ty většiny se velmi mění. Tím, že neexistuje nějaká evropská vláda, která by se volila, tak vlastně v každém tom výboru, podle každého tématu, je ta většina tvořená úplně jinými stranami. Podle toho, prostě, kdo je třeba víc pro průmyslový, nebo pro ekologický, nebo třeba konzervativní, liberální a podobně. Prostě ty strany, které spolu hlasují pravidelně v jednom výboru, tak ve druhém hlasují pravidelně proti sobě. A vlastně pokud se nějaký europoslanec zaměří na nějaké jedno konkrétní téma a v tom se stane expert a to jako dlouhodobě prosazuje, tak má šanci velmi vysokou, že prostě on bude tím zpravodajem a on potáhne daný legislativní tisk vlastně po celé to jeho projednávání. A když se třeba podíváme na Juliu Redu, co dokázala v oblasti copyrightu nebo v oblasti mezinárodních smluv, tak to si myslím, že je ten nejlepší příklad toho, že prostě i jeden jediný europoslanec, který ani nemá kolegy vlastně ze strany, je tam úplně sám, tak dokáže to hodně změnit, protože v podstatě ovlivnila hlasování v některých případech většiny Evropského parlamentu. V případě té copyrightové směrnice to dostala z nějakých jako třeba 700 proti 50 na v podstatě vyrovnaný počet, když se hlasovalo o tom, jestli připustí pozměňovací návrhy. Takže rozhodně si myslím, že každý europoslanec tam má velký vliv i tím, že ta Evropská unie hodně rozhoduje na základě dat. Takže když pak poslanci mají to zázemí Evropské rešeršní služby, mají poměrně velký rozpočet na odborné asistenty, což třeba tady v České republice poslanci nemají, tak mohou vytvořit ta data a mohou pak s nimi argumentovat a měnit tu evropskou politiku. Když bychom se teďka jako podívali do křišťálové koule, už je to zanedlouho, že jo, 24. 25. pro vás, kteří si třeba ten datum nepamatujete, si zase poznačte, jak byste si troufli odhadnout ten výsledek, to znamená, jak se cítíte teďka, kolik uděláte číslo? No, my chceme porazit hnutí ANO a některé průzkumy nám to i ukazují. Na druhou stranu... Což by potom znamenalo zhruba kolik kandidátů? Nějakých 6 až 7. 6 až 7. Záleží prostě, jak to dopadne u hnutí ANO. Mm-hmm. Nicméně zase nebudu jako lhát, že jsou průzkumy, které říkají, jako, že ANO bude mít 35 a Piráti budou mít třeba 9. Prostě jako velmi se to pohybuje, nicméně Politico nám říká, že získáme 4 až 5 mandátů, takže to je taková v podstatě jistota. A teďka čím více blíží ty volby, tak ty preference nám jako mírně stoupají, takže viděl bych to na 5 mandátů u nás. Tady včera tady za té debaty mezi Václavem Láskou a Lukášem Magnechtem tady padlo to, že tohle jsou vlastně první volby, kde to hypoteticky Piráti můžou nandat ANO a vlastně bylo by skvělé, kdyby se vyburcovali ti voliči, kteří sedíte doma a nepřijde vám důležité do Evropského parlamentu přijít zvolit zástupce, takže by v podstatě mohli najít tu energii a vlastně vyhrát ten souboj po dlouhé době, kdy tady ANO jasně dominovalo. Takže včera tady proběhla takováhle hecovačka. Myslím si, že to je dost důležité, že možná spousta těch voličů to právě jako souboj těhle jako dvou extrémů jako vnímá a bylo by skvělý, kdyby to dokázalo ty lidi zvednout ze židlí, protože podle průzkumu vlastně skoro téměř třetina voličů Pirátů mají zájem přijít volit do Evropského parlamentu, což je teda strašně nízké číslo, ale myslím, že je stejné v podstatě u všech dalších stran, možná u vás je to ještě lepší než celorepublikovém průměru. Důvodem, proč ty průzkumy tak strašně lítají, proč se prostě některé strany pohybují od 9 do 25%, je to, že evropské volby mají nejnižší účast ze všech voleb. To znamená, ten hlas jednotlivce je tam nejsilnější ze všech voleb a ještě je to posíleno tím, že nejenom, že ty evropské volby jsou celkově nezajímavé, ale prostě Česká republika má jednu z nejnižších volebních účastí v Evropě. Takže prostě pokud jít volit, tak těmhle s těm volbám, protože tam opravdu každý hlas se počítá a každý hlas to může rozhodnout. Je dost možné, že ten rozdíl jako v tom, kdo získá třeba toho jednoho europoslance navíc, bude třeba 10 hlasů. To se reálně může stát. Mm-hmm. Takže ještě jednou to zopakujeme všichni k volbám. Má to velký smysl. To je možná už za mě v tuhle chvíli, se tak blížíme do závěru. Možná bych se ještě chtěl zeptat vlastně, jakým způsobem vy teda vnímáte
když jsme se bavili o tom, že tady není na ružích usláno a že evropská, že náš euroskepticismus je jeden z nejvyšších v Evropě. Máte pocit, že se to trošku jako zlepšuje? Máte pocit, že jsme třeba od těch minulých voleb trošku jako poskočili, nebo že naopak ten trend je sestupný a je to čím dál tím horší? No, data Eurostatu ukazují, že je to čím dál tím horší, protože v minulém roce, jak jsem říkal, jsme měli úplně nejnižší důvěru. Na druhou stranu doufám, že třeba my tím, jak se dostaneme do Evropského parlamentu a budeme aktivně ta témata komunikovat, tak že se nám podaří lidi informovat a pak ta důvěra třeba stoupne, že obrátíme ten trend, který je bohužel zhoršující. Já jsem v tomhle jako optimista, byť teda ta data hovoří teď ne úplně optimisticky, tak si myslím, že se to jako v průběhu času bude zlepšovat, protože prostě už teďka slavíme 15 let v EU a myslím si, že obzvlášť jakoby ta mladší generace, ale samozřejmě i jakoby angažovaní lidé nebo lidé, co sledují politiku jakoby napříč věkovými skupinami, tak to začínají vnímat to, co my se snažíme prostě i v té kampani prezentovat, že to není nějaké jako my versus oni, Praha versus Brusel, ale i jako prostě jak je to v těch starších členských státech, že prostě jsou různé názorové proudy uvnitř EU a EU prostě existuje a nejspíše bude existovat stejně jako existují státy a spíše záleží, kdo je tam u moci. A my se snažíme vlastně představit to, že teďka prostě EU dlouhodobě vládne víceméně jakoby ta velká koalice eurolidovců a eurosocialistů a naznačujeme, že kdyby tam měli větší slovo liberálové, třeba piráti, takže by ta EU mohla vypadat třeba trošku jinak a lidi by mohli hodnotit pozitivněji. Takže myslím si, že opravdu na zodpovědnosti každého jako politika, ať už v tom Evropském parlamentu nebo v těch národních parlamentech, abychom to nestavili jako střed toho, těch národních států České republiky a toho Bruselu, ale jako kritiku konkrétních dokumentů, konkrétní témata, máme různé názory i v rámci tady Českého parlamentu a prostě prezentovat ten střed takto. Mm-hmm. Já jsem viděl taky nedávno jako vlastně průzkum, tuším Behavio, nebo kdo na něm spolupracoval, s tím, že vlastně 90%, a to mě číslo mě teda překvapilo hrozně pozitivně, že 90% Čechů je pro setrvání, ale samozřejmě s tím jako upgradem, s tím nějakým způsobem, který máte sami v programu, že vlastně chceme tam prosazovat nějaké změny, které budou dávat smysl a budou prospěšné pro ten celek i pro nás. Jak si tohle třeba představujete, jaké věci zrovna máte teďka na programu, kdybychom to chtěli trošičku voličům představit v krátkosti, co je zrovna takový moment, který byste rádi zlepšili, kdybyste třeba chtěli vypíchnout jednu, dvě věci? Mě teda velmi překvapuje ten průzkum, protože ten jsem neviděl a neodpovídá úplně těm dalším, ale zase může to být prostě třeba tím, jak se ptají na otázky nebo kolik lidí se účastní. Co se týče toho programu, tak já se věnuju životnímu prostředí, takže za mě je to jednoznačně boj s klimatickou změnou, která nás tady ovlivní v České republice velmi výrazně, možná jako mnohem výrazněji než třeba ty severské státy. O tom konec konců bude další blok za chvíli. A kromě toho je to určitě třeba čistota vod, zvlášť třeba spodní vody, které jsou v poslední době znečištěné, ať už mikroplasty nebo reziduje pesticidů. Takže to jsou jako ty témata, které plánujeme zvednout. A pak je to hlavně ta komunikace té činnosti Evropské unie i té činnosti naší v rámci Evropského parlamentu. Skvělý, Františku. Já si myslím, že celkově jakoby přesunutí některých těch agend na tu evropskou úroveň, ono se to konec konců děje, třeba jakoby společný registr jakoby víz a tak dále, že zase když se mluví o migraci, tak ano, jedno řešení je jako postavit na hranicích plot, ale to prostě my nechceme, my si chceme zachovat tu svobodu, kterou v Schengenu máme, je to jedna z největších jako výhod Evropské unie a Evropská komise už jako představila nějaký jakoby balíček, který zase jakoby se snaží tu politiku nějakým způsobem já nechci teďka říct centralizovat, ale jakoby, aby bylo efektivnější ta spolupráce, to sdílení. Ona nám většinou v těch návrzích nebo nikdy, ještě jsem se s tím nesetkal, že by Evropská komise navrhovala uzmout nějaké kompetence těm členským státům. Opravdu ta teďka panuje konsenzus napříč EU, že jako ty kompetence mají zůstat tak, jak teďka jsou, že máme dělat více za to efektivněji.
na tom scénáři jsme se tak nějak jakoby všichni shodli a to, co se teď jakoby děje ve všech těch oblastech, včetně třeba té migrační politiky, je více sdílet si informace, lépe spolupracovat ty jednotlivé jakoby národní složky, úřady a tak dále. A já si myslím, že tohle to rozhodně má budoucnost, ta spolupráce, protože zkrátka to zvyšuje efektivitu té administrativy. Mm-hmm. Tak jestli jste slyšeli a vnímáte to, že ty věci, přísliby, které tady od pánů slyšíme, jsou autentické a chcete je podpořit voleb, tak nezbývá, než se 24. a 25. zvednout a přijít a zasaportovat politiku, kterou tady prosazují Piráti, nebo respektive kterou chtějí prosazovat v Evropském parlamentu. Já si myslím, že pro dnešek by to stačilo, my se zatím připravíme na náš další pořad za 5.12, aneb udržitelná hodinka, takže ještě navážeme a vy ostatní, které tohle téma zajímá dál, tak se prosím připravte za hodinku, si můžete vyposlechnout Lukáše znovu z tématu, které se ještě víc jako zaměří na udržitelnost jako takovou. Pánové, moc krát děkuju za účast. Díky za pozvání.